Čili tak nouzový stav mění podobu života v Česku, nejenom co se zdravotnických hledisek týče. Možná ale nebudu lhát, když řeknu, že asi největší dopad na život v České republice mají opatření, která vlastně nemají s nouzovým stavem nic společného, jenom řekněme časový souběh, tedy to, že platí ode dneška. Mám tím na mysli ten samotný fakt, že na středních školách v rizikových regionech byla ode dneška ustavena distanční výuka, zároveň taktéž leckde nemohou děti a žáci navštěvovat zájmové kroužky. To ale také platí jenom někde, tak do toho pojďme vnést trochu řádu a trochu pořádku. Pozvali jsme sem na Kubánské náměstí do deštivého dne Marka Vraného, ředitele střediska volného času kroužky.cz. Vítejte, pane Vraný. Dobré odpoledne. Ono, i když se člověk podívá na vaše stránky, tak vidí, že v některých městech kroužky fungují běžně, někde jste je pozastavili na dobu 14 dnů, tak z čeho vycházíte pro to jednotlivá rozhodnutí? Vycházíme z rozhodnutí hygienických stanic, která vlastně určila pravidla pro jednotlivé regiony, respektive pro jednotlivé kraje. A vycházíme z toho, že vlastně rozhodnutí těch hygienických stanic tak aktivně omezilo fungování středisek volného času, kdy my v Praze fungujeme jako středisko volného času, ale žádným způsobem neomezilo, teda pakliže pominu takovou tu podmínku, že vevnitř musí být maximálně 10 lidí a venku 20 lidí, fungování ostatních neziskových organizací, které se volnočasovými aktivitami zabývají. Takže jinými slovy, pokud hygiena jasně neřekne, vy fungovat nemůžete, tak se v kroužcích snažíte omezit počet účastníků na 9 plus 1 tedy a fungujete dál, pokud to jde. Ano, pokud to jde, pokud s tím souhlasí ředitel školy, po případě školky, protože my především působíme na základních a mateřských školách, tak pakliže to vedení té školy, respektive toho ústavu, je s tím spokojeno nebo je s tím OK, tak my se snažíme fungovat dále. A to je to všude? Já si pamatuju, že třeba představitelé Junáka tak hodně dlouho přemýšleli o tom, jestli nezachovávat třeba i odstupy 2 metry, protože to nařízení nebylo tak úplně jasné v nouzovém stavu. Jsou ještě nějaká opatření, která musíte dodržovat nad toto? No, je tam povinná nějaká hygienická dezinfekce vlastně během toho, mezi tou výukou prostě a ten odstup se snaží ty naši děti i naši lektoři udržovat také. Tak i když asi každý dělá, co může, aby své fungování jakákoliv instituce zabezpečila, tak jak se vlastně nejenom nouzový stav, ale to, že roste počet nakažených už několik týdnů projevilo na vašem fungování. Mají vůbec rodiče zájem dávat své děti do kroužků? No, rodiče, no, já bych řekl, že tenhle ten stav, který je prostě jakoby vyvolaný, je především prostě na všechny strany a všem, veškerými směry křivda. Je to teda především křivda na dětech, protože zájmové vzdělávání, respektive neformální vzdělávání, je velice důležitou součástí vlastně vzdělávání celoživotního. To několikrát konstatovala vlastně dlouhodobá koncepce. A jestliže my těm dětem v tom určitém věku, který je důležitý pro to, aby se vzbudil zájem o to vzdělávání neformální, kde mnohdy získají kompetence a naučí se věci, které se jinde nenaučí, tak jestliže my jim v tomhletom věku zamezíme vlastně a vlastně nedokážeme v tomhletom věku z nich vzbudit o ten celoživotní zájem, tak o ten určitý obor nebo jakýkoliv obor, tak se to potom strašně špatně dohání a jednou prostě ty lidé, nebo respektive ty mladí lidé, tam tím vháníme prostě do obchodních center a k počítačům, tedy přesně tam, proti čemu už 10 let prostě bojujeme. No a jakým směrem tím pádem vy přemýšlíte o budoucnosti vašeho podnikání? Protože na jaře jsme si možná někteří mysleli, že jsme nad koronavirem zvítězili. Teď to vypadá, že nebudeme ani v příštích měsících vědět dne ani hodiny, když to řeknu možná pesimisticky, jak se bude vyvíjet vaše podnikání nebo obecně podnikání v zájmových činnostech. No tak vlastně zájmová činnost většinou poskytují teda buď školské právnické osoby, což jsou střediska volného času, anebo jsou to neziskové organizace. Ty neziskové organizace, ty jako vlastně ze svého statutu mají velice obtížný přístup k jakýmkoliv programům, který vláda vyhlásila. Mají naprosto nulový přístup k nějakým překlenovacím úvěrům bank a podobných záležitostí. Ty jsou prostě závislí na tom,
jestli, aby ty kroužky běžely. Mm-hmm. A určitá část toho takzvaně kroužkovného se samozřejmě, nebo ne samozřejmě, ale je využívána pro ten vlastní provoz té neziskové organizace, protože ta nezisková organizace musí vést účetnictví, musí mít nějakou banku, musí mít nějaký vnitřní informační systém. Tohle to všechno prostě jakoby musí běžet. Takže pakliže se nám ty rodiče nebudou přihlašovat a nebudou platit, tak my to nebudeme mít z čeho vlastně de facto financovat a hrozí těm organizacím zánik. Co se týká nás, tak já od jara nedělám nic jiného, než že přepočítávám rozpočty. V březnu nám odešel jeden manažer, v květnu jsme propuštěli dalšího manažera, teďkon v září nám odešli, nebo jsme byli nuceni se rozloučit s dvěma lidma a několik lidí přechází na částečný úvazek. Takže pokud bych to měl přeložit do nějakého apelu, tak i když by rodiče asi rádi viděli své peníze za neodučené kurzy na zpátek, tak byste je vyzval, prosím, nechtějte to. No, to a teďkon ani tak ne. Já si myslím, že teďkon jsme jakoby v situaci, kdy obvykle my to máme tak, že rodiče nám platí za 15 lekcí dopředu. Já jsem přesvědčený, věřím v to, doufám to i přes veškeré nějaké strašení ze strany pana prezidenta nebo ze strany pana ministra zdravotnictví, tak věřím tomu, že v průběhu tohoto školního roku minimálně těch 15 lekcí jsme schopni otučit. A tímto způsobem máme zatím nastavený ten rozpočet a přijali jsme veškerý prostě možný restriktivní opatření. Spíš bych ty rodiče vyzval, aby se nebáli ty děti do těch kroužků přihlasovat, aby se nebáli zaplatit to kroužkovné, nebo odborně tomu říkáme úplata za zájmové vzdělávání, a aby nám důvěřovali, že my uděláme všechno pro to, aby tu službu, kterou si zaplatili, dostali a dostali ji v takové kvalitě, jakou i my sami chceme i přes ty restrikce dodržovat. Tak to je závazek Marka Vraného, ředitele střediska volného času kroužky.cz. Moc krát díky, že jste se zastavil. Ať se daří. Na shledanou. Hezké odpoledne.